Já se jmenuji Natálie Sromková, tohle je Lucie Polášková a pocházíme z ateliéru herních médií na FAVu, kde studujeme hry a zároveň studujeme umění. Ateliér herních médií paralelně funguje s ateliérem duchu, pod kterým vlastně pracujeme, vytváříme hry a snažíme se nějakým způsobem dotáhnout až do vydaného projektu. Nacházíme se v galerii Kunst, kde bude probíhat vernisáž výstavy Kompas, na které jsme pracovali. A je to vlastně výstava herní tvorby studentské, na které se podílejí vlastně všechny střední a vysoké školy v Brně. Který se nějak zabývají her. Který se zabývají her. Ne všechny. Je to Kompas proto, že je to jeden z typů navigace. A navigace je taky jedno z témat, který nás zajímá, ať už herní navigace, nebo vlastně navigace v prostoru na této výstavě. A Kompas složil úplně jako přímá předloha, jak symbolicky, tak je to i pro nás takový jako máme prostě na výběr. Jsme studenti a máme na výběr, jakým směrem se můžeme vydat. Takže máme Kompas, herní Kompas. Výběr her byl poměrně komplikovaný. Už jen to, že Filip Dufka nějakým způsobem dal dohromady, vytvořil seznam těch her, všechny jsme je procházeli, všechny jsme je hráli. A ten výběr byl založený jak na kvalitě samotné hry, tak na tom, jak vlastně byla zajímavá obsahově, tematicky, nebo klidně i jen vizuálně, protože prostě jsme na výstavě a věci jsou spíš záleží na tom, jak vypadají. Ale chtěli jsme tam nějak i dostat, pokud mají zajímavou mechaniku, tak i to, aby bylo vlastně vidět. Ty kvalitativní rozdíly tam byly tak velký, že jsme prostě udělali užší výběr a pak zase užší výběr. A chtěli jsme, aby tam byly fakt všechny ty školy, abychom žádnou úplně nevynechali. A návštěvník po příchodu do showroomu, do galerie, první, co udělá, tak si vezme tenhle ten plakát. Na přední straně vlastně vidí kompas a v každém konci toho kompasu se nachází symbol. Ty symboly se zrcadlí i v prostoru, ve kterém se momentálně nacházíme. A je cílem návštěvníka je projít všechny elipsy v prostoru, které vlastně ta navigace probíhá na zadní straně toho plakátu, kde jsou napsána pravidla, jak se ta hra v prostoru vlastně hraje. Takže potom, co se vybere nějaký symbol z toho plakátu, tak přistoupí k dané elipse, zahraje konkrétní tah, který mu ta elipsa říká, že má udělat, ta pravidla mu říká, že má udělat. A potom, co ten tah dokončí, tak si na přední stranu toho plakátu natiskne razítko na to konkrétní místo k tomu symbolu, který tam vlastně vidí. Ale zároveň jako nikomu nemusí, neříkáme, prostě, že mají, co mají dělat, aby to bylo pro ty návštěvníky příjemné, aby se nebáli na ty elipsy malovat. Je to náš záměr. Potom, co budou všechny elipsy hotové, to znamená, návštěvníci sami uznají, že už nedá vlastně dokreslovat do těch elips, tak z těch elips vzniknou hotová samostatná díla, která máme nějakou vizi, že bychom chtěli vystavit na nějaké další vlastně herní akce. Další věci, které jsou tu vystavené, jsou herní kabinety. Který vlastně taky určitým způsobem posouvají ty výstavy her za prostě monitor na stole, které jsou to samostatné objekty, do kterých jsou vloženy hry, které jsou jako přímo upravené na to, aby v tom dobře fungovaly i v prostoru, mají specifické ovládání. Ty kabinety jsou asi a vlastně je to projekt jednoho našeho spolužáka z herních médií, který se zajímal o to, jak vystavit hru
aniž by prostě mohl uživat, nebo návštěvník přijít, zmáčknout Alt F4 a vyhledat si prostě spoj na autobus a tím pádem jako rozbít celý ten formát, to je jako vlastně docela problematický. Tak jsme se vrátili do takové jako retro doby, jak hry byly vlastně dostupné v minulosti pro veřejnost. Furt se trošku držíme v ty jako retro v formě těch kabinetů, ale myslím si, že do budoucna je to nějaký jako zase odrazový můstek a v budoucnu máme zase ambice ty herní kabinety rozšířit někam dál. Ty kabinety jsou dobrý v tom, že můžete přijít a máte tam intuitivní ovládání, je tam jenom pár tlačítek, tak jak se ta hra specificky ovládá. Jsou naprogramovaný tak, že se prostě v 11 večer vypnou a v 11 ráno zase zapnou, takže se o to nemusí vůbec nikdo starat. Na provázcích za námi visí truhly, je to 99 herních truhel, které se objevují v díle občasníku, herního občasníku, který má téma truhly. A vlastně to první díl, který teprve vyjde v létě. Tento díl občasníku pojednává o tom, že vlastně všechno je truhla, jako většina věcí ve hrách se dají označit za truhlu. I když to doslova truhla není. A postupem času jsme zjistili, že vlastně většina věcí okolo nás v životě je taky truhla. Smutný zjištění. Součástí programu a během víkendu bude workshop herní tvorby pro začátečníky, který pořádá vlastně Centrum herního vzdělávání z Brna pod vedením Filipa Dufky. A jedna z přednášek bude od Dominika Konečného, který bude přednášet o tom, jaké je být učitelem a studentem herní tvorby. A v neděli bude přednáška od Radima Jordy o tom, jak to je mít nějaký studentský projekt a dotáhnout to vlastně až do celosvětově prodávaného titulu. Během víkendu bude možnost zahrát si deskové hry, jak vlastně přímo tady v showroomu na výstavě, tak i vlastně v prostředí celého Kunstu, kde mají své deskové hry studenti herního oboru, který momentálně vede Filip Dufka, Dominik Konečný, kde budou mít svoje vlastně prototypy, které dělali v prvním roce. Ten předmět je poměrně čerstvě otevřený, takže bude příležitost se podívat, co studenti zatím stihli vytvořit. Celá výstava vznikla za podpory herního klastru, který nás poprosil, Ateliér duchu, jestli bychom nevymysleli společně ještě s Filipem Dufkou nějaký formát setkávání a vystavení studentských her. A výstava mohla vzniknout díky podpoře města Brna.